zdravím všechny, krásný středeční den. Vylezlo nám sluníčko, ptáci zpívají, je docela teplo, což můžete vidět. A za mě naprosto super, akorát bohužel dneska mám přesně ten den, kdy mám docela dost řešení, hromadu práce. Ale snažím se to vlastně dneska všechno dokopat. S tím, že pokud se to podaří, tak zítra pozejcí bych nemusel snad lančáno, takže bych se mohl dát trošičku jakýho odrazu. Což by mi teďko docela bodlo a bylo by víc času na to natáčení. Takže teď jdu pořešit nějaký jídlo, pak zpátky práce a pak asi někam večer se vydám, jestli bude aspoň trošku hezky, tak bych se chtěl jít někam aspoň podívat na chviličku do Prahy. Možná si dát dýmku, když nebude foukat vítr, což nevím, no. Takže zatím. Tak krásně tam já musím sedět doma a bouchat nějaký kód, to je úplně huf. No nic, schutí do toho, v půle hotovo. Říká se, že kdo pozdě chodí, ten sobě škodí, ale nevím, jestli tohle to platí teda i na demonstrace. Tam je to podle mě, kdo přijde pozdě, tak je čistý, ale uvidíme. Ještě je tam pořád sluníčko. Cool. A možná i nějaký lidi. Asi víc lidí, než jenom jeden. Bordel. Štvalo, že pro spousta voličů se nerozhoduje podle kandidátů a podle programů politických stran, ale podle toho, kdo jim dá něco na mítingu. To je jev, který tady byl i před hnutím ANO, ale to je jak velké. Hlavně jev, který tady byl už v Římě. On to by mohli všichni podle mě mluvit, ale hlavně jen tady, všude. Nakazit s tím třeba ty ostatní taky, aby to chtěli. Mám totiž pocit, že jsem tady úplně omylem. A vidíš na to, jak je prostě hezký ten Václavák. Si Václavák hrozně bavil. A otázka pro všechny. Kdo víte, jak dlouhá je česká hymna, jestli umíte na spamě? Ale mi to napište do komentářů. No, to pískají ty, co neumí zpívat, nebo si nepamatují slova totiž. Všichni mají rádi moje vlogy, slyšíte to? Je třeba opustit místo činu. Všichni prchají, hudba došla, koblihy nebyly. Nuda. Nutíš super, tak všichni lidi šli dolů. Ty tady odchytávají u těch stanů. A něco jim budou nabízet určitě. Jo, to jsou nějaký petice. To oni jsou všichni teďko dole normálně. Aha, každopádně jsme se dozvěděli takového toho malého politického hipstra, co byl u Krauza všude. Že prej jako lidi, co volí Babiša, jsou na náplavcách, se jenom podívat. Uvidíme. Tím jenom Japonci. Jdem. Vypadá hrozně smutně. Pedro si košíště dává kámu s jedním smetankou. Zaslal jsem to i se zákuskem. Už zastřel to. Jak jste teda mohli vidět, tak jsme se byli podívat na té demonstraci, která se konala v Praze na Václavském náměstí. Mezitím se konala dokonce i v Brně, v Liberci a možná ještě někde jinde, nejsem si úplně jistý. Ale byla to taková zvláštní podívaná pro mě, protože já jsem člověk, který neúplně tou politikou žil, nebo neúplně ta politika ho zajímá. A bylo to hrozně zvláštní pohled. A nejzvláštnější na tom bylo asi podle mě to, že hromada lidí, co tam byli, tak se byli vlastně jenom podívat, co se tam děje. A teďko budou všichni předkládat v médiích a tak dále,
kolik lidí tam bylo, že jo, jak to bylo prostě obrovský a tak dál, ale přitom, jestli těch aktivních lidí, kteří tam křičeli a byli tam s tím důvodem jako něco dokázat, těch tam podle mě třeba byla desetina, ani ne. Nevím, no. Podle mě tím, že ty demonstrace jsou dneska vlastně povolený, není to nic jako proti tomu tu demonstraci vůbec udělat nebo tam přijít, tak to ztrácí vlastně jako takovej ten, jak bych tomu řekl, takovej ten punc té reálnosti, protože pokud jste udělali demonstraci, která byla zakázaná, tak OK, tím vlastně protestujete proti něčemu, ale tím, že prostě někdo udělá nebo povolá demonstraci, registrují a prostě je to všechno legit, tak tam může přijít kdokoliv, aniž by vůbec jako nějakým způsobem sympatizoval, že jo. Já nevím, no, je to zvláštní. To jako dobrý rodeo tady, jo, někdo v panáku už odpoledne jako řval a takhle. A poslední dobou nebo poslední hodinu to začíná jako stupňovat tím, že teďko se ozývali ráno, kdyby se někdo snažil prokopnout dveře a nadával tam kurvy a tak, takže vypadá to, že dneska bude ještě docela zábava, no, tak. I dnes si dáme suvku ze života hmyzu. Jak můžete vidět, tak mravenci se pustili do práce, snaží se vlastně rozšířit zase tu houbu, co to nejvíc bude. Ještě před třemi dny vlastně vyplňovala půlku té misky, kterou můžete vidět. A bohužel díky včerejší katastrofě polovina umřela, takže mravenci se snaží, co to dá. Ještě když se podíváme vlastně tak tady ten černý bordel, tak to jsou vlastně ty kousky té houby, kterou oni vynesli ven. Takže je to úžasný. Další věc, co se stává tak jako pravidelností, je to, že poslední záznam je buď to zvenku, anebo z gauče. Dneska je to venku, protože není vůbec ošklivé, nefouká vítr, tak by to mohlo být slyšet docela v pohodě. V každém případě poslední myšlenka, která mě tak jako napadla, tak je to, že vlastně hromada lidí nadává na Babiše, že reklamama manipuluje s lidma a tak dál, že využívá prostě nějakých jako různých sociálních sítí a má na to lidi. Kdybyste byli na jeho pozici, tak to budete dělat taky, že? Jako co si budeme povídat, hromada lidí a či youtuberů nebo tak dál, tak mají taky kolikrát lidi, kteří jim prostě radí, jakým způsobem zveřejňovat věci, o čem se bavit a tak dál, takže je to prostě biznis a biznis prostě takhle funguje, takže no hard feelings, chlapci, mějte se krásně všichni a uvidíme se zítra.